Ahoj, já jsem Maki a vítám zkaz se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme Fluidy Facility a čekala bych celkem, že už tam bude nějaký halloweenský update, díky tomu, že už vlastně skoro ve všech minihrách, které jsou hraný, tak už tam nějaký ten update je na ten Halloween a tady furt nic. Je to divný, no. Je to divný, že vlastně za chvilku, ani ne za 14 dní, řekněme, jo, bajvoko, jo. Budeme mít, vlastně jo, bude to 14 dní a jeden den, tak bude Halloween a tady ještě nic není, divný. Jinak začíná nám krásná hra, tak uvidíme a... Dobrý. Chtěla jsem to zakřiknout, že budu zase beast jako minule, tak naštěstí nejsem. A jinak jsem u počítače. Jako buď ráda, ne, že to taky to, že... Že jsem u počítače nebo že nejsem beast? Že nejsi beast. Jo, tak to jsem. Ale minule jsem taky nechtěla být a byla jsem. Ale myslím si, že to určitě na mě nějakou hrubý. To asi na mě vyšlo nebo vyjde. A doufám, že to nebude jako dneska. Ale když dáš menu... Teďka to dělat nebudu, protože ano, vím, že tam je napsáno, kolik je to procent. To jsi mi chtěl říct? Jo. Taky, neboj, vím to. Teda u spoustu her něco nevím, to je pravda, ale tohle vím. Výjimečně, divný co. No nic, já budu doufat, že mě za prvý nenajde, nechytí a že nebudu... Ale nechci jim říkat, ten beast mi přijde trošku jako debil. Jo? Víš to, že jsem si teďka říkala v duchu, že sakra, fakt je to beast, nebo je to něco jinýho? Že pamatujete, jak jsem v Mordrovi řekla beast místo Mordr? Tak teďka jsem si říkala v hlavě, jestli to je fakt beast. No nevadí. Dobře. Ale stává se, jo. Stává se. Jinak, u minulého Fluidy Festivalu to byl celkem fajn ohlas, to se mi líbilo. Po delší době, samozřejmě tyhle ty hry. Ale on fakt neví vůbec. Já nevím, já slyším bouchání. A já ho tady obcházím. Ty ho tady obcházíš? Ok, tak jsem vylezla. Pokud mě to chytne, tak tě zabiju. Ale on musí že... fakt rageovat. Jo, už tam flaká kladíme úplně jak magor. Dobře. Nevím, jestli to chci vidět. A někdo to zkazil, nebyl jsi to ty, že ne? Ne, ne, já tady čekám, já ho furt tady trolím. O, chudinku. Lidi, trolení nikdo nemá rád. Teda aspoň já to nemám ráda. Jinak mám další počítač. Tím pádem, pokud ten kluk buď, nebo nevím, kdo to kazil, buď asi, když to zmizelo, tak možná už ten počítač má? Já to předtím kazil. Aha. Tak u mě je nějaké, kluk a holka se mnou jsem teďka tam viděla. Jo, nějaká labo. Ale pozor, labo... už bude šel ode mě, jo, labra... takže možná půjde za tebou. Aha, má hrada labradory, super. Jaký labrador? No, jo. Ta holka se mnou je labrador. Já, jaký labrador? Nevím. Jinak budeme mít počítač a budu hledat nový. Máme to. Já už dělám jeden. Jo, takže mám jít hledat. Jo, jo, hledej, hledej. Ok, vím, kde jsou. Hledej exit, já už teď tepá jeden dělám. Už ho mám. Co teď? Jo, poč- tak nemám, sakra. Já jsem byla v jiných. Musíš tam počkat. Jo, mám ho. dobře, čekám. Mám. Čekám u dveří. Polovinu. Máš polovinu, ok, tak to si ještě jako celkem dlouho načekáme. Tak si koukneme na, do menu a mám 25%. Taky. Takže máme jakoby stejné možnosti. Ale tady taky počítač. Ok, máme taky počítač, ale to nevadí. Teda ona to zkazila, takže k nám asi půjde beast. Ale no. Možná to bude mít rychlejší než ty. Já už mám skoro konec. No, my taky. My jsme totiž tři. Jde za váma, pozor. Jo, to nevadí, my to doděláme. My budeme... Dobrý, a uděláme to. Dobrý. Tak jo. Já jdu za váma, jo. Jo, u nás byl beast a viděla jsem i červený. Jo, už je tady. Běž k druhým dveřím. OK. Vypadá to, že jsem ho tam nechala s těma druhýma lidma. Sorry, kámo. Teda, sorry lidi, že jsem vás tam nechala, ale vy to zvládnete. Takhle já vám věřím. Takhle se na vás makina vykašlala. Malinko. Já už otvírám. A vidíš, tady ten kluk je tady a nevím, kde je ta holka. Ale zatím jí nechytil, což je asi pozitivní na to, že ještě mu zbývá 11 minut do konce hry. A... Jako, nevím, jestli už půjdem nebo ne. Já nevím, jako moc se mi tady tu holku nechce nechat, ale typu, že buď ji třeba chytil, ale ještě nikam nedotáh.
nebo někde se válí, nebo otevírá dveře, nebo utíká. Já jsem šel. Ok, tak jdem. Takže jsme jí to nechali, díky Vaškovi. No, víc je vtipný, ona je zrovna chycená. A on jde pomoct. No, vidíš, ok. Chudák labrador. Budem to brát, že jsme vyhráli a my si počkáme na další hru. Začíná nám krásná druhá hra. Teda bude se spíš jenom, nebo už začíná, teďka si nejsem jistá, jestli se teda bude volit, nebo už začíná. Už začíná, Maggie. Už začíná, ale všimla jsem si, že jsme vůbec nevolili mapu. Já jsem jí volil, ty jsi jí volil? Sakra, no. Tak mi to nějak uniklo. Nevadí, já jsem viděla furt chtěla jsem říct zelený, pak zlatý, myslela jsem dřevěný. Jinak já jsem na hřišti ještě s tou holčinou, s tím labradorem. Jo, je to fakt divný. Je to fakt divný. V životě jsem snad na tom hřišti nebyla spawnutá. A vůbec se mi nelíbí, jak ta mapa je zelená. Jo, má takový zelený nádech, no. Zelený nádech. To je, kdyby si někdo fakt jako nějaký troll, nebo něco krklo a tak udělalo ten zelený oblak. Radši budu říkat krkání, než to druhý, jo. No. Ale zatím jako pohoda, já už mám skoro jeden hotový. Jo, já teďka dělám dám super 10, teďka dělám taky počítač a labrador stále jakože nereaguje. Je červený. Bylo to kvůli mě. Je okolo nás blízko, ano, beast, ale my ho co doděláme? Já ti mám můžu jít pomoct, jestli chcete. Pohodě, máme to, já už jenom zdrhám. Maki to zkazila, udělali jsme to, ahoj Vendo, a zdrhla jsem a udělali jsme aspoň počítač, takže už nám chybí 3. Takže já to půjdu za tebou. Jo, já jdu nějakou temnou uličkou, plný houby vidím a nevím kam jdu. Takové dlouhé temné uličky, hele exit. A super, a já bych se přiznal tuhletu mapu, tak tahleta mapa je taky taková předělaná, viď? Já bych řekla, že asi jo. On je chycený. Já ho půjdu asi zachránit, Vendo. Chudák. Máky. Ne, já ho jdu zachránit. Já jsem hodný, obětavý. No, i když ne. A jo, teďka jo. Jak se prej přiznáš? No, vlastně ne. Hele, mám další počítač. On je tady. Hej, zrovna jsem měla počítač a šla jsem ho zachránit. Chápete to? Prej, nic. Já jsem se šla obětovat, okej, nevadí. Tak si počkáme na další hru. Takže, teďka nám hezky bude začínat další hra, a jinak tady je někdo převlečený nebo má skin... Dinosaura. Dinosaura. Okej. Jinak mám 29% na Beasta. Co jsem zkoukala. Takže... Ale... Dobrý. Taky. Super. Super, to jsem přesně nechtěla takhle to, no, chápeme se. Kde pak tě mám? Prdeli. Ne doslova lidi, jo, ale nejsem moc nadšená, že Venda je beast. Já taky ne moc, když tady je ale Lukmat, kdybys mě potkal. Tak mě bude trolit, já už to úplně vidím. Cože? Že Lukmat mě bude trolit na 100%. Jo, to asi je dost pravděpodobný. Ne, kdybys mě potkal, tak bys si mohli dělat fotičku. No to teda jako nevím, no. Jako nevím. To jako teda nevím, no. Mě by se to... Jestli budu chtít. Celkem líbilo. Mně by se to celkem líbilo, jinak nemůžu najít vůbec žádný počítač. Čivný, co? Jo. Takže... A já nemůžu najít nikoho zase. Ty nemůžeš... Hele, tak jsme tady jako 3, tak jako nevím, jestli to bude nějak lehký nebo těžký nás najít. Ale je dost možný, že nás pak najde všechny 3 u jednoho počítače. Já bych se ani nedivil. Je to dost možný. Jste všichni? Já nevím, ale jsem na kraji, kde jsou jako kousek od dveří, řeknu ti to. Ale než ty tam dojdeš, tak já odejdu. Logicky. Logicky, ano, jinak bych ti to neříkala, že jo? Jako já nevím, jako já už jsem našel 2 počítače a ani u jednoho nejste, jo. No vidíš, a nechceš mě pak nějakým zavést? Mohl bych, viď? Mohl bys, viď? To je dobrý celkem. Ale mě by se nechtělo. Jak jako, že by se ti jako nechtělo? Ale ta holka to líbla! To je jako fakt!
To je zmetek. Já si myslím, že to bude ten počítač, který byl zkažený. Myslím si to, že asi určitě. Viď? Vůbec nevím, ne, to byl Lukmat. To byl Lukmat, jo. Divný, jo. Ale máme spolu dělat jenom dva počítače, to je celkem dobrý, ne? Vy jste zmetci. Jako, vážně mám chytnout jenom dva lidi, jo? No, jako fakt máš chytnout jenom dva lidi. A kino, kde jsi? Prdeli. Já vím. Pana Lukmata jsem našel. Že zmetek mi utíká, že jo? Maky! Byla jsem tam celou dobu, co jsi tam chodil. Pro info. Kde celkem jste? Dobrý, že? Já nevím, teďka jsem přišla někam, kde vůbec žádný počítač není. Takže ti neporadím. Já mám Lukmata! Konečně se na mě usmálo štěstí. Jako vážně. Ano. Prej, help plus. To je super, že chce pomoct. Tak pojď Maki za mnou, aspoň si to je celkem jako hnusácký, ne? Že tam budeš jako... Pojď si udělat fotku. No, jasný. Ale tak ti necháš bejt. No to teda nevím. No tak, ale to si tím pádem neuděláme fotku. Do prdele. Si uděláj fotku. Neudělám Kurňa. Si fotku. Maki, no musíš mi zavírat. Jo. Ahoj. Ty zmetku, já to stínu, já to stínu, já to stínu! Běžte do háje! Stihla jsem to? Já ty vogo, to... teďka mi lidi buší srdce jako prase! Jste fakt zmetci, oba dva. Jo? Jo. To je debil, Lukmata, to je dobrý debil. Den. Pardon. Tak, to bych měl. A kde je ta makina? Maki. Vendo. Pojď ke mně. No to určitě. Vidím to tak, že si asi najdu nějaký počítač a kašlu na něj. Co? No asi jo. Protože on nebudu zachraňovat, když on pak nechodí, že jo? Nebo takhle nezdrhá. Promiň, Lukmate, sorry, že se na to koukáš, ale nepomůžu ti. Takže asi tak. Ty ho ale nemáš ráda, jo? Já ho mám ráda, ale to je taková jako oběť. Prej, Makino, dělej. Už je Frozen. To je oběť, abych já přežila. Teďko tu Makino jenom já musím najít. Jo. Maki. Vendo. Kde jsi? Láska, nevím. Ale už jsem u jednoho počítače. Jdeš do háje. Takže najdi počítač, u kterého jsem. To nejde. Jak jako nejde? To nejde. Jak jako nejde? Nevím, kde seš. No tak to ale blbý. Jako musíš být prostě dobrý, když máš 22. level. Ale já tady všechny počítači, co jsem viděl, tak všechny jsem prošel, nikde nejseš, tak mi to vysvětli jako. Asi tady je tady nějaký zapomenutý. Asi je tu nějaký zapomenutý. Nebo jsi někde čekala? Nebo jsem někde čekala, opravdu, jsi s tím jistý? No. Jo? Myslíš? Myslím si, že jo. No tak jako možný to je, že jo. Byl jsem blízko tebe? Ne. Do hajzlu. Do hajzlu? Jsem v háji, než dojdu k nějakému tomu, nějakým těm... Do prd! Maki! Vážně jsem ti přišla naproti! A okay. Jáže, udělám si aspoň fotku. Tak si udělali fotku, nebo počkej, já udělám celou. Mám celou fotku, seš tam i ty. Ještě jednu, teda bez tý myše by to bylo dobrý. A já mám taky fotečku hezkou, okay. Krásnou. Chtěla jsem k těm dveřím, co jsou vpravo, ale tak trochu jsem ti přišla naproti, no. Nevadí. No koukám teďka, jak seš u mě, tak jsem nehorázně přesvícená, už je to dobrý. Jo, v pohodě, teďka jsem nekoukala, dělala jsem si, upravovala jsem si webku.
Nevadí. Ale co si budem, jako kdybych vyhrála, jo? Budem to brát takhle, protože... Co? Venu jsem několikrát ochcela s tím, že... Vendo, u prvního, jak jsi tam měl tu místnost, tu velikou, jak tam máš, u těch schodů, tak asi třikrát tam byl a já tam třikrát ležela a neviděl jsi mě. Neviděl, no. A pak u tohohle toho, u těch počítačů, víš, kde jsem byla? V té velké místnosti, jak jsou tam ty počítače, jakoby. Ty no, krabice, možná. Tak ty jsi tam takhle koukal u toho počítače a já jsem byla vlastně za zdí. Takže si okolo mě prošel vlastně, ale já jsem přestala právě dělat ten počítač a netutala jsem a musela jsem začít mluvit, protože znám, nebo ty víš, že když přestanu mluvit, tak jsi blízko, takže aha, jsem musela mluvit. Okej, okay. Já si myslím, že tady už jsem to mohla hezky ukončit, vedu jsem párkrát ochcela, co se mi líbilo a možná to použiju i příště, jinak dělala jsem na kameru takový divný ksichty. Okej, okay. My se uvidíme do všeho videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.